Byl ještě den. Na Jesenicko padala tma o něco dřív než jindy a s ní prudký liák. V následujících hodinách nepůjde nikdo spát. Povodeň udeří naplno v 17 obcích a to hned třikrát za sebou. Bylo 5 hodin odpoledne, dešťové provazy se na zemi spřádaly v koberec obrovské neskrotné řeky, která se drala loukami, zahradami, ulicemi, ale i domy. To se tady není možný, člověče. Já to někoho žaluju, ale za to ti řeknu. Boha. Když se tato vlna přehnala, místní si oddychli. Nedopadli jsme vlastně zase až tak špatně. Oblečení u kamen už pomalu usychá, když v tom bouře udeří znovu a ještě větší silou. Chvíli před 10:00 už kolony hasičských aut vyrážely na pomoc. Jsou ale místa, o kterých se neví nic. Mobilní síť nevydržela a spadla. Patrně nejhůř jsou na tom tyto 4 obce. To není ulice, to už jsou domky, no a máme tam tak 3/4 metra vody. Taková bouřka, to ještě nepamatuju. Z bohem zapomenutého kraje začínají přicházet první zprávy. V akci jsou 300 hasičů, zachraňují 60 lidí, dalších 150 se musí evakuovat. Kobyle museli pracovníci domova důchodců evakuovat několik jeho obyvatel. Přišli mi pomoct i lidi tady z vesnice, kteří mě pomohli ty lidi přestěhovat. 3 lidé jsou pohřešováni, mezi nimi i velitel dobrovolných hasičů. Pátrání je celou noc neúspěšné. Po rozednění se začalo v zasažených oblastech s úklidem. Tentokrát už přichází varování před další hrozící průtrží. Po obědě začíná všechno na novo. Skoro 2:00 odpoledne, voda ještě nestihla opadnout a už opět hustě prší. Tady byla lávka kdysi, tady ten potok se dal přejít v gumákách. Starostovi obce vzala velká voda jen zahradu. Jeho největší starostí jsou teď hlavně nejstarší občané obce. Prakticky od horního konce až po dolní konec celá dědina byla zasažena. Čerpadlo jsme zkoušeli dávat, nepomohlo to. A tak jsme v kyblech vynašeli vodu. Snažíme se zajistit ty základní potřeby, které jsou na těch místech. To je zejména pitná voda, takové věci. Ještě v době, kdy dokončujeme tuto reportáž, na Jesenicku stále prší. V některých obcích neteče pitná voda, nejde plyn. Úleva stále nepřichází, ba naopak, je tu další varování. Pozor, může přijít další vlna.